Druhá hra. Letadlo nic moc na severny, ale myslím, že tam i tak půjdeme. A nutíme severny jako vždycky. Zóna zase relativně dobrá pro nás. Jsme docela blízko k tomu, aby jsme se dostali relativně do středu. Jo, tady jsme nastavili v compoundu, předali jsme si věci akorát, co jsme potřebovali. A Aršo pomalu vyjíždí s tím, že budeme scoutit ten most, protože se přesně budeme chtít dostat. My teda přijíždíme, zjistíme, že ten compound je čistý, takže nejspíš nikdo neholdí ten most. Tak přijíždíme most. Myslím, že náš plán je vyjet na tu horu Georgiopol. Největší problém toho výjíždění na Georgiopol je, že já jsem jediný, kdo má bike, ostatní mají úvazy a dáčky a to jako ve výjíždění kopců je docela nic moc. Já jsem teda vyjel na Georgiopol, zastavil jsem ve stráně, abych si ještě podíval, jestli náhodou někdo nepikuje. Ostatní mezi tím vyjíždí teda nahoru úplně v řekolu, že to je nejspíš clear. Výhoda toho, když zaberete takhle Georgiopol Hill, je, že máte fakt rozhled skoro na celou zónu. A můžete si naskautit prostě kam můžete jet. Nevím, poblíž jsem měl za auto, ale taky asi musel dolů. Takže nakonec prostě máme jenom jednu motorku a jeden UAZ. Ale holdíme tady prostě v první zóně, v druhé zóně už máme tady Georgio Hill, jsme skoro ve středu. A vidíme skoro na celou zónu, jako vidíme tady na celý to pole gatky. A vidíme relativně i na ty ruiny. Tady zóna skočila takhle, my jsme viděli, že tady v tomhle compoundu jsou lidé. Tady v tomhle compoundu je další squad. Takže tady není moc co hrát, tak jsme se ještě rozhodli, že jednu zónu ještě podržíme tady ten Georgio Hill. Myslím, že jsme doufali v to, že nokneme někoho tady v té 12 v tom compoundu a že bychom to zkusili nějak vyfightit. Tady bude dojíždět zóna, my budeme muset jít pryč z toho Georgio Hillu. Zóna skočila takhle a v podstatě jediný, co je tady na tom kraji hratelný, je tady tenhle dip. Tady je docela pěkný ridge, u kterého se to dá hrát. Tady jsme kounuli, že budeme hrát tady za tím ridgem. Že tady co dobu jsme viděli za naše záda, viděli jsme odrotovat snad skoro každého z téhle strany, tady jsme viděli, že dozad nám nejspíš nikdo nepřijde. Tak jsme odjeli tady na tenhle ridge. Teď největší problém je, že když ta zóna půjde dál pryč od nás, tak naše jediná cesta bude tady, to ukážu. Jediný, co bychom mohli udělat, je jít tady spodem, ale to jako docela riskujeme, protože jsme docela open na ty ruiny a potom zároveň na ten tady compound, jak jsou ty dva baráky. Takže myslím, že později přijde kol, že pušneme tenhle compound, tu 12 a prostě si to zkusíme dobít. Protože v té 12 to nehráli vůbec aktivně a vypadalo to, že se k ním jako bude moc docela lehce dostat. Jo, tady v podstatě za celou dobu, co jsme přijeli sem, tak tenhle compound na nás ani jednou nepíknul, takže nevíme, co dělali, jako hráli to až nějak moc pasivně. Tak jsme to prostě chtěli využít s tím, že jsme vysali jednoho dopředu předem a ostatního zatím kryli. A postupně jsme si prostě ten compound dobili. To myslím, že bude vidět, až když shiftne další zóna. Já tady už se rozbíhám pomalu kolu, že teda běžím na blízko, protože celou dobu prostě nikdo nepíkuje. Na 90% je ten první house čistý. Kolu, že běžím, ať ostatní to koukají, kdyby náhodou někdo píknul. Dobíhám, říkám, že to je clear, nikdo nepíkuje. Ostatní se běží za mnou teda postupně. A jsme ready na to vyfightit tenhle compound. Je vidět, že ta 12 se to prostě nekryla. To byla asi zásadní chyba jich. Nějakou typka do houseu, to je prostě opening. Teď víme, že to je zaručeně nejméně 4v3, bylo to 4v2. No, tady jsme vipnuli prostě tým squad 12, zvedáme Pavla. Máme dobitý compound, ze kterého vidíme skoro na celou zónu už. V tuhle chvíli jsme začali kolovat, že nám někdo může dojít dozad z těch ruin, což jako se i stalo, tady IG už běží. Tady Aršo myslím spotne IG, jak běží k nám. Jo, tady teď je spotnul, zakoloval, že běží k nám. Připravujeme se k tomu fightit. IG teď musí běžet přes strašný open, jestli se k nám chtějí dostat, což je pro ně strašný problém. Nakujeme komiakse, Aršo. A IG se myslím teď začne pomalu stahovat, protože dostávají knock. A už teď jsou znevýhodnění, Dragon dostává strašně nahitováno. Myslím, že komiakse ani nedoděláme, takže oni se vysmoukujou, zvednou komiakse a půjdou pryč. Ale my víme, že stále nejsou v té zóně, takže jsme rozhodneme, že se přiběhneme sem a zkusíme trošku pohodit, protože oni se musí dostat do zóny a my máme na ně docela poziční výhodu, takže to chceme využít. No, myslím, že tam spotnu ten smoke a ty lidi. A řeknu, že ještě musí běžet k nám, i když už v zóně už očividně jsou. A kolem, že si je musíme pohodit, tady máme strašně jako výhodu. Oni jsou strašně open, nemají se za co schovat. Ještě začnou dostávat od Alzy z compoundu, takže tady jsou prostě sandwichi a
To je bezvýchodná situace pro ně docela. Takže to je zase Vibe IG už druhou hru za sebou, bohužel. Teď víme teda, že v tomhle compoundu je Alza a víme celou dobu, že tady na poli je další squad, protože jsme je viděli v tom poli, že tam mají ty auta a plaví se za nimi. Zóna skáče takhle, takže my se rozhodujeme hrát někde tady s tím, že budeme se snažit hrát treelineu a zároveň pohodit ty v tom poli. Zároveň ale víme, že ten compound bude muset jít taky ven, ale předpokládáme, že nebudou pushovat nás, ale že budou hrát někde tady ten jejich kraj. Takže teď jediné, co děláme celou dobu, je, že se fokusujeme na ty v poli. Snažíme se co nejrychleji swipenout, protože tam jsou docela pro nás problémový. A jakmile je wipnem a budeme vidět, že to pole je čisté, tak můžeme hrát o dost víc aktivněji a píkovat i jiné strany. Arše mezi tím celou dobu kryje ten compound, kdyby náhodou nás začali pushovat a kryje nám záda. Zatímco my tři se fokusujeme teda na to pole. Tady se fakt 3-4 minuty neděláme nic jiného, než že holdíme tady ty v poli a Arše nám kryje záda, takže teď Alza začíná pushovat, Arše to spotuje, Poblí to snokuje Senixe, takže Alza se začne instantně stahovat. Tím Senix dostane doděláno, jo, od Arševyho nejdu, takže teď Alza jsou oslabený. Vím, že jsou nejvíc ve třech. Zóna skáče takhle, to je asi docela problém pro nás. A teď nám nezbývá nic jiného, než si to prostě vyfajtit. Jediný štěstí je, že tady u stromu, myslím potom spotneme, že tady jsou auta, jo. Tady u stromu jsme zjistili, že tady jsou auta, tak to využíváme a bereme si je potom do zóny my. Clearujeme to teda, jestli ty auta jsou čistý, s náhodou tam nikdo neplazí. Tady ještě beru mrtvolé smoky, kde se budou hodit do konci. A beru vás do zóny, s tím, že se snažím najít něco v zóně, prostě nějaký dobrý strom. Napálím k tomu UAZ a budu tam jenom čekat na ostatní. Najdím ke stromu a teď vidím, že Alza prostě běží. Tady v této situaci jsem prostě mrtvej, no, ale aspoň se snažím dělat co nejvíc. Alzu tlačí zóna, takže ta prostě musí jít. A zbytek mýho týmu je poholdí. Takže tady vipujeme Alzu s tím, že já jsem teda za tím UAZem, jsem nokle poprvé, takže krvácím pomalu. A kolu, že mají čas, takže můžou ke mně přijet a v pohodě mě zvednout. Teď už jsme prostě 4v2 proti Matrix systému. A můžeme to zahrát v klidu prostě. Víme, že máme početní výhodu, takže se můžeme v klidu zvednout, oni tam budou jenom čekat, co se bude dít. A následně potom vipnem. No, tak to už bylo prostě, tady Matrix systém jako nemůže moc nic dělat, prostě jsou 4v2, což je strašná nevýhoda. Když nejsi v zóně a jediný co je v zóně jako tady shooter a strom. Zatímco my tam máme teda auta a strom, okolo kterého to můžeme celou dobu hrát.